Když teď bude ještě útěk, ty vole, a úplně všichni budou připravený. Všichni budou připravený teďko. No jasně, že jo. Všichni jsou tady woke. To je útěk, panečku. Vypadni poběhlice. Ty taky starouši. Normálně, ale to jsou headshoty. Headshoty fungují dobře, ty vole. John Wick musíme. Musíme jít John Wick styl, pak budeme v pohodě. Proč to nejde zaběhnout? Ta Hermiona! Proč nejdou po ní? Kámo, ty vole. Kámo, ty největší fanoušci Harryho Pottera, co si koupili tadyhle ty všechny hry. Jo, prdele. Rowlingová musela namastit kapsu, ty píčo, na těhle hovne. Joj! Já nevím, proč nepoužívá rovnou dvě hůlky, ty vole, dual wield by byla docela prdel. Namastila na knížkách? No jasně, jenže ty knížky jsou dobrý, že jo? Na rozdíl od tadyhle z těch všech hoven, který vznikly, no. A tak to je u každý známý značky, že jo? Jakmile máš známou značku, tak ji musíš vyčojit! Joj! To mě poser. A, výborně. Pojď. Toho kurva, kde jsou ty výtahy do hajzlu? Proč mi přijde, že my běžíme tou nejdelší cestou? Už jsem skoro doma. Teda asi, já nevím. Oh, že by. Do píči, ono to má ještě jedno patro. Kurva, proč já hraju tyhle věci? Stejně ona ten příběh nevymyslela, ale tisíce studentů žurnalistiky píšících za stolem, které měnili po vyčerpání jak na běžícím pásu a až to bylo napsané, tak tam nejenom dala podpis a vymyslel její příběh, aby se to prodávalo. To je, panečku, konspirační teorie. Tento muž je woke. Aha, my musíme tudy má. Tady je stočené, tyhle si zatěžovaný, to jsou plebs, který tady držej moje ego, vidíte to? Tady je ten památník, yep. A to mrdám, bo já to snad proběhnu.
píče, já to nepřežiju. Musíš se běžet tudy, má? Já myslím, že určitě. Tady ji schovám. Za 11. září může Kyle? To teda může, no. To si děláš kozy, ne? To je nejsilnější kouzlo, který oni mají, páč vás úplně odjebe. Kam mám jít? Řekni mi, že jdu správně, prosím. Kam je to kurva? Holokaust se nikdy nespál a Graalus 2018. Ajajaj, Ron se rozštípnul po cestě. Where are we? I thought we were going to Grimmauld Place. We were, but a Death Eater grabbed Ron. I had to change where we were going, but I did it so fast. I must have made a mistake. Now Ron's hurt. All right. Lie still. I need to apply some Dittany. It'll hurt less if you stop moving. It'll hurt less if you stop poking me. How do we know they won't find us here? Voldem- No, don't say it! I've heard someone in the Ministry. They've made you know whose name taboo. If you say his name, they can find you. Which way? I can't see- That must be how they found us at the cafe. Hermione, be quiet. I can hear someone. Ron simuluje, ty vole, jak Ronaldo. Action is coming. The mission completed. That sounds like Dean Thomas. Why would Dean be out here? Kdyby to byl Dean? Jde po nás, ty vole, snitchnul nás Dean. Teď nevím, jestli v knížkách to byl Černoch nebo ne, takže nechci nic říkat předem, protože já nevím. Jestli byl bílej, tak nás snitchnul, jestli černej, tak rozhodně ne, protože nechci být za rasistu. Pirkes, děkuji za 50, Starkler, díky, jak tady za 50. Nokaru kuta, díky za novýho Twitch Prime soba, Tymiánku díky za 7. Ty vole, Steam Snipe normálně. That was a goblin. What's Dean doing with a goblin? Grip her! Grip her! Keep your voice down, or do you want to get caught? Včera asi jsem trochu zaspal, ale kde je kurva Alkan? To je mnohem pohlednější, zkušenější a vtipnější Pavel Mikeš. Pšš, čili oni nic netuší. Ježišmarja, to snad ne, bílý zubinky. Ne. Musím zblástit tady. Hopka, granát. Kam to kur... Co to bylo za scuff efekt výbuchu? Ty vole, tyhle si se střely, to je fakt píči. Já prostě proběhnu dál a oni zmizí. Pavoucí. Však už Aragog je mrtvý, vy. Proč po mně jdou pavouci? Dobrý, ty se aspoň rozlítnou hned. Ne, seru vám na pavouky. To. Co zkusit hru Rodina, teda Kronika rodu Spiderwicku? To jsem nehrál nikdy. A neviděl jsem ani ty filmy. Death Eaters don't like anyone who's not human.
Maybe they're both dodging death. To bych si spíš zahrál, ty vole. To bych si spíš zahrál. A jsem si to chtěl zahrát. Jo, Letopisy Narnie, protože to je prej úplně mega špatný. Co jsem vždycky portnul, vole, stojí ke mně zády. To hraješ jak CSko, to bych se víc kryl. To je run and gun, v CSku nemůžeš běhat a střílet, teda že bys měl P90. Kudy mám do hajzlu jít? Cool, teď to jde projít. Jak to jako mám... Aha. Kouzla jdou použít, abych to odhodil, ale jaký? No, tak tohle asi ne. Ty vole, tadyhle to normálně, tady můžete odsunout bez problému. Ty můžete odsunout to, co vám stojí v cestě, wow. Dobrý, jsem prosprintil. Where are they? Let's keep going. They must be further ahead. Jak jde ty vole ten skřet, to je moc kurva. Co to do píči? Jaký jumpscare normálně, vrbí mlátičky tady. Uklidníme se, jo. Na to seru, to by mělo jít nějak proběhnout. Rone, máš nějaký nápad? Seru na toto sprintu. Skoro. Jak mě může jebnout? Co ty to prtele? On sprintuje a je úplně jedno. Prostě, že je až po pás ve vodě. Co s tímhle? To mám jako odhodit nebo co? Tak asi ne. Aha, tady je cesta. A že by? Už se někam dostáváme, chlapci. Nevíte, že v tomhle Harry Potterovi bude turec sekvence? Ta byla na začátku hnedka, když frčíš s Hagridem. Kurva, jak to, že vždycky se portnou takhle dopředu, ty zmrdí, vle. No, kde se tady bere tolik kouzelníků, ty kokos, no. Dobrý, jdu správně. Nice. Jsi někdy dá nějakou LEGO hru? LEGO jsme hráli s Radovanem LEGO Star Wars, problém je, že to je nuda jak prase. Kam mám kurva jít? Oho. Sorry, Ronalde. Harry je celkem vrah. Ty vole, Harry má největší kill count tady normálně. Ale on je nezabíjí, on je jenom omračuje, oni budou určitě v pořádku, že ne? To hraju na nejlehčí úroveň, nebo proč jsem nesmrtelný? Nejsem nesmrtelný, Majdej, můžeš umřít, tohle je nejtěžší úroveň.
Problém je, že tadyhle ti tě jako jen tak extra nedostanou. Když tě omráčí, ale hodí tě na zem, tak ti můžou dostat docela dobře. Přesně takhle, vole. To je jako kotko? Dobrý postřeh, příteli. A je on čo? Tady zase ten sráč, co dává ty silný. Jak vypadá easy úroveň? To je jednoduchý, nemusíš umřít. Nebo respektive ani nemůžeš, ty vole, umřít, i kdyby do tebe jebali všichni z celého ministerstva. O, někam jsme se dostali. Kamo, co? Harry Potter. Harry Potter. That is all you wizards talk about. Yet from what it says in the Daily Prophet, he's not much of a thing to put your faith in. You can't believe anything you read in the Prophet. You should try the Quibbler. My jsme zase zpátky tady. Oni použili tu samou mapu ve 4-hodinové hře. A oni na Fajerovku použili ten Temelín dvakrát ve 4-hodinové hře, ty vole. Ty vole, jedna z nejznámějších, vole, značek na planetě, vole, Harry Potter, vole. A oni použijou v oficiální hře dvakrát tu samou mapu ve 4-hodinové kampani, ty kokot, leading budget, by the way. Neříkej mi, že to musí proběhnout ten do píči. Co to spooky, čere? Co to kurva je? No tak na to mrdám, to probíhám. Video skončí. Doslova jsem ti teďko řekl, jak dlouhá ta hra je, jak si to spočítej, ty kokot. Normální zombies už tady, vole. Resident Evil, ty kokot. Kdy mám jít? No, to mi řeklo hodně. A jo, semhle. Pojď. Neumí skákat Harry? Jo, to je věc, co odstranili z těch předchozích dílů. Teda respektive, co odstranili tadyhle z těch dílů, že jo? Ale předchozí to měli. To EA dělá hodně se sériema. Vždycky je, začne nějaká skvělá série, pak to odkoupí EA a řekne těm vývojářům: wow, vy chcete mít skákání v té hře? Na to jsou naši zákazníci moc blbí, ty vole. To dejte do píče, udělejte to co nejjednodušší, to jde. Když tu hru nedohraje vaše babička, tak jste to udělali špatně a nemá to mainstreamový potenciál. Ty kokotve. Jak zdráj, kuve, jak můžeš s tak malýma nožičkama mi utíct po každý? Když já sprintuju celý ten level. Já prosprintím celý ten level a uteče mi střed, který chodí. Tohle to prostě není fér. Já to musím vzít skrz tu továrnu, samozřejmě.
Tady jsou ještě pavouci, vypleme určitě nahoru, že jo? On zná zkratky ty vole, jak Fred a George. Proč nepoužívám jinačí to? Spely? Tak tohle očividně funguje. Jo, tady ten Temelín byl v tom, ve filmu. To je... Ty si představ, že by EA koupila zaklínače? No, to nemůžou, protože CD Projekt jim ho nedá. CD Projekt má dost prachu teďko. Kudy má? Jsme zase zpátky tady, ne, ty vole? Kurva, oni na férovku. Dělají tu nejhorší, nejdelší cestu. Zaspívej nám něco, plst smutně koukám. Hovna! Sračky! To je song mimochodem. To je oficiální song. Do kundy. Já potřebuju spellbook, já potřebuju konkrétní kouzlo, abych to prošel, jo? Ty kameny. Jajkers. Tady samozřejmě už na mě budou čekat všichni tyhle ty teplouši. Kde pak je můj spell... Neříkej mi, že budu muset jít úplně zpátky dozadu, do toho Temelína. Aby tam byl ten spellbook. Má tato záležitost i Battle Royale. Ne, to ještě v té době jej nepřišlo na Battle Royale naštěstí. Au, ne. Já mu fakt musím zpátky? Ne. A tady to je. Díky bohu. Ok, super. Tak. Teď už to půjde. Opíchat sedí. Tak, Andrej, díky za 50, děkuji. Pane Pírke, děkuji ještě jednou za ty 400. Ty vole, já jsem rád, že jsem neudělal vole Harry Potter maraton, protože kdybych normálně prostě po streamu, stream po streamu měl dohrát všechny Harry Potter hry na jeden zátah, tak se normálně zabiju na konci. To by byla sebevražda. Tak, co je to nový kouzlo? Já jsem zapomněl, jak jsem... Do píči. OK. To je dobrý kouzlo, co mi líbí. Ty vole. Dobrá bomba. Vlaje mu ta kapuce, no. Krásně mu vlaje. A je. Zase vrba mlátička. Kolik jich tu je? Joj. To dáme. Are you rested? Just give me a minute.
Dine, počkej na mě už. Most wizards think goblins are on you know whose side. We take no sides. This is a wizard's war. Then why are you here? Gringotts is no longer under sole goblin control, and I recognize no wizarding master. Still, I had my small revenge before I left. Revenge? Death Eaters brought a sword to Gringotts for Severus Snape. The Sword of Gryffindor. Only the sword is a fake. Gryffindor's sword is goblin made. This was a poor copy. Ta chůze, ty vole, toho goblina, to je moc, ty koko. Even wizards don't know. Action is coming. Ta hulka má kouzelný jadro z Panzerfaustu. Jo, německá technologie. Co to kurva? Bude tenhle rok hororový šílenství? No jako rád bych tady ten rok dal hororový šílenství, problém je, že není moc her, který bych si já zahrál a který spadají do hororové tématiky. Gryffindor's sword. It's goblin made. So, nothing damages it. It only takes in that which makes it stronger. Harry, you destroyed one Horcrux, right? Tom Riddle's diary. With the basilisk fang. When you stabbed the basilisk, the sword took in some of its venom. So the sword? The sword can destroy Horcruxes? Brilliant. But unless I've got it wrong, Gryffindor's sword is a fake. It's just like the Horcruxes. No one knows where the real sword is. Did you think we'd be finding a Horcrux every other day? You're supposed to be the one with the plan. You said we should do what Dumbledore wanted. Only Dumbledore didn't tell you anything, did he? Take off the locket, please, Ron. You wouldn't be talking like this if you hadn't been wearing it. Yeah, I would. And so would you if you were honest. Go home then. If you're so unhappy, go home to Mummy. Just leave the Horcrux. Ron! Stop! You staying? Or coming? Ty vole, Ron má dost té hry už. No, už ani Ron, vole, nechce bejt v téhle z té hře. Kurva, on se portne? Proč se nemůžeme portnout my za tím Černochem, ty vole, a za tím Skřetem? Zajebalo? Ne, my musíme proběhnout 50 milionů továren, ty vole. Taký dramačere, ty kokot, soudkyně Barbara. Nechceš někdy zahrát nějaký starší hry z PS1 přes emulátor, například Medal of Honor, Moch Underground a tak dále, díky za odpověď. Tyhle Medal of Honor bych nehrál přes emulátor, nebo takhle PlayStation hru Medal of Honor, to je střílečka, to bych nehrál na konzoli, tyho. Co, my jdem zpátky? Moment, tak my ho pronásledujeme celou dobu a pak se prostě otočíme. A jdeme najít místo, kde zakempíme, kvůli tomu, že Ronánek odešel. Nejde ani ostřelit pořádně. Píčo, zkusíme to nový kouzlo tady na těle těch frajerech. Tak asi nezkusíme, protože ta vrba funguje jenom na mě. Do píči. To je sračka. Jak to, že můžu používat sub emotes, když mi dnes vypršelo předplatné Monka sklep? Ono to ještě asi 3 dny trvá a potom se ti to teprve odebere. Když to neprodloužíš. A myslím, že máš necelý měsíc na to, abys to prodloužil, aby se ti furt počítali měsíce. Pak se to resetuje. Pane Adhaj, díky za 4, Mickey, díky za 50. Be gone. Tak schválně. Kokot, čere, jaký OP spell. Dobrý, no. Ty prostě odjebu na jedno kouzlo bez problému.
Zpátky do Temelína. Kurva, jestli budu muset ještě jednou proběhnout celou tu mapu. Ne. Ne. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Proč? Proč? Proč je ta hra takhle týrá? Kurva, proč? A pozor, teď můžu odhodit tady ten kámen. Do prdele, díky. Už tě puste, já nechci už. Pane EA, já už nechci hrát, pane EA. Čili zachraňte mě z té existenční krize, já už nechci kurva hrát tuhle hru. Musí být konec. Hm? Utíkej, utíkej, rychle, rychle. Pane Pirkes, děkuji za další stovečku. Kámo, já mám takový pocit, že ten Rambo by byl normálně zábavnější, protože tam nemusíte chodit, takže to je 10 z 10. Tam stačí jenom střílet a dobře přebíjet, to by byl content. Kdybych měl vyvraždit každýho toho smrti jede, tak to bude... O, jo, tady na smeťáku se zakempíme. No to je jenom první část. Čili tahle ta hra má ještě celou druhou část. Jseš asi 40% té hry, ale píču. Kam mám jako kurva běžet? Promluv si s Hermionou. A kde je Hermiona, vole? A pozor, přichází. Druhá část je lepší? No, to jistě, no. Oni budou kempovat tady? Co? Kamo, my jsme pod Temelínem. 5 metrů od nás jsou smrtijedí kostlici, všechno a Hermiona. Tady se zakempíme, tady nás nikdy nenajdou. Mě odjebe normálně, čili doneste mi smyčku, já se oběsím, vole. Ne. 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 My tady budeme kempit a čekat na Lonánka. A další 3 side mise. Mami, proč? Já už nechci rád Harry Pottery. It's time to stop. A je dobrý, mám jednoho, to bylo rychlý. Thank you so much. Tady je 7, ty kokos. Počkej, může být v každý téhle místnosti, co to je? Deathly Hallows symbol, to je skvělý. Tato hra mě zní bolí duše. Já vůbec nevím, mě... Co to kurva mám za kouzlo? Já potřebuju... Nejlepší je Stupify. No nebo tohle. Nechceš dát dneska 8-hodinový stream, aby si zrovna zahráli tu druhou část? Ne. Nic na světě mě nepřesvědčí, abych tady byl 8 hodin a ještě dohráli celou tu druhou hru, co zbývá do konce. Bych radši ty vole na streamu vypil ve láhev svých vlastních chcánek a řekl bych, že to je šťáva jenom, abych nedostal banánek. Tak, to by bylo. Já musím koukat do všech těch místností, jestli tam nejsou mudlové, ty vole.
Vy nic. Kde ještě můžou kurva být? Můžou být tady někde? Určitě jo, aby se to blbejc hledalo. Ale... Aha, okej. Okay. Zasraný mudlovský čmejdi. To bude, protože 8 hodin bude dohrávat jenom tenhle díl? No tak to leda hovno. Kam zmizeli? Aha. To jsou idioti, ty vole. Expelliarmus máme. Počká, Felix, to chci. Dej mi ten kokeš. Ne! Kamo, jsem se furt portuju další! Proč se sem spawnujou furt další, če ne? Co to je? Tak moment, tvoje. Počítaj se mi ještě ty sebraný, nebo se to celý resetovalo? Čili neresetovalo se to celý, že ne? Aha, já můžu jít i stealth, jo? No se to resetovalo. No mě jebne normálně do hlavy. To je v píči tohleto. Mě hlavně sere, jak se sem prostě portujou, ty vole, a tam ten respawn u těch dveří, ten byl teda šílený. Kurva vole, hlavně hraj to na nejtěžší obtížnost, bude to zábava, říkali, haha, udělej to pro content, haha. Zmrdí zasraný, ty vole, v chatu, fakt že jo, kurva. Děláš to pro views? Ty vole, views na Twitchi jsou irrelevantní, jo? Tohle není YouTube, tak za ně nejseš placený, jo? Teda jako seš, ale... A výborně, jsem na kokeši. Bude part 2, kámo, já jsem rád, že jsem ho nekoupil, ty vole, tu druhou část těch relikví smrti. Kde pak bych to musel hrát, ty vole, pre by mi bylo líto, že jsem se to dal 5 kilo a nikdy bych to nespustil. To prdele, vole. Proč se spawnujou u těch dveří, to je tak debilně udělaný, ty vole. Pak stojí 20 euro, no to jako dneska koupíš kód za 20 euro, ta hra už se neprodává. Ta hra když vyšla, tak stála tak 1200, ty vole. Ty píče, zase spawny. Já nevím, co mám dělat v téhle části. Když se tady furt spawnujou další u těch dveří. No, vidia. Dostaň je odsuď. Oh. Skvělý, teďko velký pavouk. Moment, ta hra něco stojí.
Ty mám, mám baťůžek čerepok. Stála 1200, když vyšla. Jo. Klíče se teďko přeprodávají asi za 5 kilo. Já jsem ho kupoval za 5 kilo, no. Protože ta hra už jinak nejde koupit, jo. Ten druhý díl už máš zaplacený ze začátku streamu? Jo, to mám, no. A to neznamená, že se nechci, vole, odkrouhnout. Místo hraní. Čau, ale jaký baťůžek. Tam mám svačinku, co to kurva je. Proč jsou i tady normálně chycený mudlové? Ty idioti vlezou, vole, všude. Druhý díl mě bavil mnohem víc. Včera druhý díl je prej dobrý, říkají lidi v chatu, takže... ho určitě musím zahrát. Tyhle, tyhle z ty hry jsou přesně důvod, proč EA hry jsou tak pirátěný. Fakt, že jo, kurva. The Division 2. Dobrej, vzal tenhle kokot zase. Já jsem koukal na prodeje, ty vole, tady z té hry, když vyšla, nebo vlastně hovno, na Prince dvojí krve. A ta hra prodala víc kopií než Alien Isolation, ale co bylo vtipný, bylo to rozdělení prodejů, jo. Asi 5% lidí, ani ne, si to koupilo na PC. Na PC, na to úplně mrdali lidi si to koupit, protože na PC ještě měli, ty vole, aspoň trochu rozumu. Na konzolích se to prodávalo. Tak, kde je ten poslední mudlomrt? Někde tady musí bejt, ta svině nečistá. Tato pasáž mi strašně připomíná Alana Wakea. Tohle je Alan Wake 2, který jsme nikdy nedostali. Dobrý, hotovo. Tak, a ještě nějaký důl, ty vole. Tady si musíme obránit enemákům, ok. Velice kreativní, lepší by to bylo už jenom, kdyby to bylo... kdyby to byla turret sekvence. Plánuješ hrát Division 2, nebo se na to vykašleš jak na jedničku? Já jsem hrál jedničku, ale ani jsem ji nedohrál. Mi streamoval chvilku. Jako Division 2 zahraju minimálně na streamu, že jo, protože na první stream na to zase bude hype a bude tady tu na lidi, jo, to jako, víš co, mně se to vyplatí, navíc pravděpodobně zase jako víš co, asi dostanu zadarmo, takže proč kurva ne, jo. Ale nevím, jestli tohle, jestli mě to bude bavit dostatečně na to, abych to vůbec dokončil. Jako Division dáme v partě, no. Ty vole, Wingardium Leviosa se mi teďko odemknulo, ej. Už není Fallatic Ocean Man, já jsem ho dal do hajzu. Protože už to nebylo vtipný. Jsem zvědavý, která hra se tady objeví 22. února. Metro, nejdřív budeme hrát Metro. Já jsem přemýšlel toho 22. února, co budeme dělat. Respektive jako na streamu. Říkal jsem si, že bychom 22. února dali 8-hodinový stream a hráli bychom. Kus bychom hráli Metro, kus bychom hráli Days Gone a kus bychom hráli Anthem. A zkusili bychom v den vydání všechny tři hry na prodlouženém streamu a pak se rozhodli, do který půjdeme a kterou dokončíme nejdřív, jo. Ale... já si myslím, že celkem jako jednoznačně to stejně vyhraje Metro. Hmm.
Takže bych nejdřív dohrál Metro, protože to bude tak na 3 streamy max. Potom půjdeme na Days Gone, což bude jaký zajímavý. A Anthem mě zajímá úplně nejmí. Chci pořít Premium Access a Anthem můžeš hrát už 15.2. No jo, vlastně oni mají ty early přístupy. No, on to je EA, takže budou mít ty early přístupy a tadyhle z ty hovna. Takže ten Anthem bude dřív. To je pravda, no tak to bychom dali Anthem, když vyjde dřív a pak dáme Metro a pak Days Gone, protože ty vyjdou toho 22. to asi tam není daný early přístup. Jak dlouho, že to tady ještě musí... No, ty už musel, jsem tuhej. Do píči, vole. Mě to odhazuje furt. Tak vás budou odhazovat granáty v Battlefieldu 5. To je píčovina zasraná. Tohle už je poslední vlna, doufám. Kámo, kolik jich tam je do píči? No mě je zlé, ty vole. Kámo, to ještě není furt konec? Ne. Ty vole, nejhorší je, že jestli teďko chcípnu, tak to budu se celý dělat znova. Co to kurva, kde je? No, výborně, teď půjdeme do Godrickova dolu, to by měl být konec, ty vole.